Zdravím Tightrot, vítám vás u 7. dílu naší malé britské hry o trůny. Je mi skoro až trapné říkat, že stále a pořád válčíme s Angličany, ale je tomu tak. Na druhou stranu si myslím, že je to ještě v normě, protože třeba takoví Francouzi s nimi v jediné válce bojovali 100 let a na rozdíl od nich my postupujeme nezadržitelně vpřed, tedy chvilku jsme se zasekli tady u Wintencastru, nebo jakže se to jmenuje, ale to už je za námi. A obrovské nechráněné území před námi, sice jejich vazalové, tady mají nějaké ty armády, ale na druhou stranu právě tady probíhá jakási, ty chceš co po mně? Dobrý, naštěstí jsi to vypladil, asi nemají prachy. Probíhá tady jakási válka o samostatnost. Ne, že bychom tím přišli o nepřítele, ale ten má teď jiné starosti. Jo. Tady jsme viděli, ten nám to tady zabere, no jasně, jak jinak. Tady máme hromadu nepřátel. Lehce nabil, lehce pozbil. Tak, počkat, moment. Holubice. Velení, vláda. A ty jsi co? Ty jsi guvernér? Nebo... Ale jo, dám ti požehnání, proč ne? Tak, pokud jsi válečník, tak tě vyměníme, protože máš teď lepší věci na správu. A bereme to postupně. 1000 synů. Jo, tady se něco naverbovalo, OK. Ale já bych strašně rád, jako strašně rád. Tohle musíme vyřešit. Zabereme tady opevněné sídlo. Pokud možno, příští tah to klapne. A pak se uvidí. Tak, další pár na holení, to je zde. Zde a tady, tady se něco verbuje, tady chlapci jako tak jako šikovně něco dělají. Já bych mohl možná tebe poslat sem, co? Co říkáš? Jsi tady za dva tahy. S generálem tady určitě nebudeme rychlejc, takže jdeme vyřešit tenhle ten malý problém. A tím pádem vás asi rozdvojíme. Ty půjdeš touhle s tou stranou a ty půjdeš touhle s tou stranou. Zabereš město, řízneš to takhle, spojit se můžete vždycky. Ten chlapík, co se oženil, byl na A. A jelikož generála na A nemáme, tak jsme to udělali dobře, protože z něho bude lepší správce. Další věc, co ti chceme dát, je šampion, protože proč ne? Když už máš bojovat, tak bojuj se ctí. Bojuj jako pravý severský hrdina, a ne jako nějaká spodina. Tohle je náš dědic, že ano, takže určitě nechceme mu dávat písaře, to by bylo na houby. Jako on je docela, teda písaře, kněze, on je docela schopný guvernér, že bychom krále nechali královat, ale to je lepší nás vydání vlivu. Dáme ti barda, my si tě nachystáme, potom nahradíš tatíčka dobyvatele ve funkci předního velitele naší největší armády. Což je prestižní funkce a titul. Když si to uvědomíš, tak nikdo nemá tak velkou armádu jako tatíček dobyvatel. Jo, pátky bývají nejhorší. Tak fajn, co chceme udělat? Máme nějaké prachy, takže vrazíme do něčeho rozumného. A to rozumné je, že nevím, do čeho je vrazím. Možná by asi bylo rozumné dát je tady jako do jídla. My máme tak strašně moc všeho teďko. A tady chci toto? Produkce kožešin. Jo, 100% chceme tohle si to přestavit. Pomaličku, polehoučku, tak jsme bez peněz, ale máme 4000 příjem. Jen hezky zvolná, že by, jo, tady nemůžeme. Máme něco ve městě? Nemáme, takže jedeme na to a převrátíme dál. Co výzkum? Výzkum 3 tahy. Já teďko tady vlastně dělám nějaký brutální tenhle, že? Občanský.
jsem tady vyskoumal strašnou spoustu věcí, ani jsem si toho všimnul. To je nejlepší na druhou stranu. Jo, ale já bych radši tohle. Co potřebujeme? Knihovnu někde potřebujeme narvat. Knihovnu, protože to nám zvedá veřejný pořadek a navíc nám to umožňuje písaře, což zase nám dává rychlost výzkumu. To bych jako strašně rád. Ale aktuálně jsme pěkně v háji. Já projdu města, moment. Já projdu města. A všude, kde mám sypky, tak rušíme sypky. Obilné jámy ruším. Příští kolo, protože obilné jámy to je nouzovka. Příští kolo tam narveme něco rozumného. Něco... Jako, očkat, nedal jsem to vylepšovat, že ne? Dobrý, už jsem se vyděsil. Tak, my za stolik těch sypek nemáme. Tohle je super. Kotviště je pecka, to tady jen tak. To mají vikingové, nemají to myslím všechny frakce. Nebo to mají jenom ty vikingské města, ale je to obchod, je to produkce potravin. To je dobrá budova. A moment, tady můžeme něco? Cože jsem to tam potřeboval postavit? Já jsem tam potřeboval postavit pro ten výzkum něco. Moment, teď jsem tam byl. Knihovnu potřebujeme postavit. OK, no tak musíme najít město, kde můžeme knihovnu. Tady ne. Vikingové nečtou. Což je smutné. Ale pochopitelné. Tak, ještě někde jsem chtěl... Já jsem dneska fakt nějak mimo. Chtěl jsem kliknout tady, výborně, a jít pořád tady níž a níž a... A níž a hloubš. Tak, tady můžeme. Tady můžeme knihovnu, vidíte někde knihovnu? Nemůžem tady, my v těch vikingských sídlech nemůžeme pěstovat vzdělanost, to je ale blbost. No nic, každopádně i tady zruším obilné jámy, já mám teďko fakt hodně jídla. Takže porušíme obilné jámy všude a narvem tam nějaké věci, co ne nám spotřebovat. Tady 100% budeme moct knihovnu. Možná. 100% možná. My bychom se jí potřebovali zmocnit. Zmocnili jsme se i na čích věcí. Dobrý, takže nikde další obilné jámy nemáme, nám to sebere tak stovku potravin. Úplně v klidu zatím. Ne, děkuji, bylo to krásné, ale v momentě, jak vám soupeř nabídne mírovou smlouvu, tak víte, že je v háji. Protože on by to nedal jen tak. Sice tady, no jen pojď blíž, jen pojď ke mně blíž, ať aspoň rychleji sejmu. Já tě aspoň rychleji zlikviduju. To jsou rebelové, ne, další. Kde to je, proč je to vždycky takhle vysoko? Proč se mi to nebouří někde níž? Krucina. Tak jo. We'll pledge our service. No, bohužel se tady nedostanem. For the old father. On se nějak rychle léčí, chlapec. Bring death. Tak. Potřebujeme ho přibrzdit mírně. To je co? Dům starých tkalců. No, já bych možná... Tohle si dáme opravit, kostel dáme rozbourat. Tohle si necháme opravit, protože proč ne? Přijmu církev. To je zase nějaká speciální budova. Opus Anglicanum. Jo, to tkáme tapisérie. To bude jenom tady někde. Posádka, Zatím ji opravíme, máme 4 litry. Ruce ukuté v pekle, ty jsou zde. Jo. Tak, agresivně do nich, výborně. Ještě ho profackal tím štítem. Tak, bereme elitáky nebo bereme zlatáky? Nebudu mít žádný zisk, že? Takže smůla. My jsme museli vyvraždit celý ten rod, jako úplně brutálně. Tohle musíme opravit, jinak se nám to neto. Tak, jdeme to zabrat. S tím, že tady můžeme zabrat toto.
Krása. Yes indeed. Kupovat. Co pak máme zde? Sady, no super. Nízká hodnota. Tak, to jsme začali řešit. Fajn. Ještě někdo jede, ne? Tohle mě rozčiluje. Tady ta vzpoura, to se nemělo stát. Co to zase je? Kdo se to tady bouří, kde? Rebelové, zatracení. Vidíme někde, nevidíme, no tak to je peckovní. Samozřejmě, že to je super. Tady máme strašnou spoustu těch. Můžeme udělat obchod. Tady bychom potřebovali spíš průmysl vylepšovat. Zbroj. Všechny regiony v provincii 10%. Pro práci se zlatem, stříbrem, olovem a cínem. Jo, vidíte to tady. Olovo. Železo, ale nikdy to nebývá úplně košer, takže. Zlatem, stříbrem, olovem a cínem. My tady máme olovo a železo. Tohle se to zvedá někde železo, počkat, tohle zvedá železo. Mědí železem a dřevem. Jsem z toho úplně hloupej, no to nevadí. Uděláme tady tohle z toho, protože to nám zvedne veřejný pořadek. Korupci to snižuje, to je dobrá budova, já si myslím, že jo. No a teď je otázka, můžeme tady totiž udělat jak tohle. Tak tady můžeme udělat na nástroje, ale to ještě nemůžeme. Tak tady uděláme toto. Tak, začneme to postupně vylepšovat všecko. Zrušit, děkuji, děkujeme, odejděte. Příští kolo se podíváme do těch dalších baráků, jestli tam někde můžeme knihovnu. Tady to mě zajímá docela. Tak, tohle musíme zabrat. Tady postupujeme hrdině a odvážně stále vpřed. Nemáte, vy jste takový sečtělý Angličani, nemáte to někde knihovnu? A, asi ne, co, dobře. No, kleslo nám to, 150 nám kleslo jídlo. Na to musíme dávat pozor. Tím, že jedeme tolik vojáků. Kdybychom zrušili armády, víte, jak bychom na tom byli dobře s jídlem. Wow. Tohle asi, jo, moment. Tady musíme, on si naverboval jich 20. Ten nám tady něco půjde sebrat, ale já vím, jak to udělám. Já pošlu generála na stíhací jízdu, to totiž mu nebude stačit. To totiž bude úplně v háji. Tak, a tebe, jo, generála, pošlem na stíhací jízdu, to zase nezabere tak moc. Tak, a tady, že bychom si něco doverbovali? Můžeme, určitě chceme meče, kopí bychom možná taky ocenili. Viděl bych to určitě ale na jízdu. Tak. Musíme se tvářit nebezpečně, on je na 17, jeho je 18, ale má to trošku rozbitější než my, tady se nebude regenerovat. Uvidíme, buď se vydáme za ním, anebo se vydáme tady takto. No, tohle je jenom, aby se nevrátil. Máme 2,5. Jdeme hledat knihovnu. Knihovnu, kde pak seš? Takže tady není, nebo možná je. Tady, co tady? Tohle vypadá tak jako dobře. Ne, tady to není, tady není nic. Tady chceme hospodu, jo, chceme tady hospodu. Když už ji tady můžem. Tak nám to zvedne veřejný pořádek. Tak, tady máme plus 11, což je docela vtipné. Tady, nic. Tady. Můžeme knihovnu? Vidíte někdo No, nevidíte. Pro práci s oděvy, keramikou a solí. No. Já tam potom chci narvat všude určitě tyhle sty, ty vílové sídlo. To je šlechtické statky, to je pecka naprosta. Zase nám to bude dávat brutálně do bonusy. Tak, tady taky nic. Jo, a tady máme co? Tady máme dřevo a potom tady máme železo. A železo a dřevo je dokupy tohle.
železem a dřevem. Jo, to je super budova tady. A tohle si to chceme předělat na tohle, ale nemám na to peníze. Kde pak ty prachy jsou, kam jste je dali a proč mi je nedáte zpátky? Dobře, dobře, tak budeme šetřit, pak budeme předělávat, před to přestavovat. Tak, někde jsou lepší doly, někde jsou lepší ty umělecké blbosti. Generál, ty jsi taky už jako starší ročník, koukám. Starší, ale stále fit. Hodíme ti šampiony. Proč ne? Gunnar, guvernér. Tak, tady to je jasné. Pana písaře, prosím, děkuji. No, to jídlo jde dolů. To jídlo jde do... No, tady jsou zase ti hlednici. Co naše armády? Tak, všichni jeli, kromě drakobíců. Drakobíci. Jasně, moment. Ty si můžeš jít sem. Tady tahle armáda, to si musíme poradit, ale potřebujeme spojit ty jednotky. To znamená, trošku se stáhni. Začni to okupovat. No a příští kolo se uvidí. Možná někde někdo něco vymyslí. Každopádně zatím nikde nikdo nic a my to tady vyřešíme. Vyřešíme to. Jako vikingové, prostě obklíčíme a zrubem. Zabijeme je všechny, nezůstane hůb. No, jednoho musíme pustit, aby o tom mohl vypravit. Ne, počkat, jednomu nebudou věřit. Tak, pustíme dva. Tak, pustíme dva. Jo, no jasně. Tady. To vyplní, oni potřebují prachy. Oni potřebují prachy. No a my teď je otázka, jestli ta armada stáhne, nebo co bude dělat. To jsou oni, to jsou haďáci. Ale haďáci, jo, jenže haďáci jsou proti nám, teda proti jim. Tak, ty nás oblehli, ty se stahujou, ti šaškujou, dělají nějaké tady záhadné pohyby. No a my jdeme po nich. Tady si dáme bitvu. Vítězství! Já jsem tak dobrý. Comes at the point of a sword. With your mighty armies, you have dominated, crushing those who oppose your rule. Now you are the true power in these lands. All thrones bow to your rule. Pěkně. Tak jo. No, ale mě se nechce končit. Máme 7. díl, jo, ale tady vidíte, jaká to je rychlovka. Kdy jsme vyhráli Total War za 7 dílů? Já mám sice paměť zlaté rybky, ale nepamatuju si to. Takže pokračovat v kampani. Justy, jo, tak jo. Přidělený úřad. Ne, zablokovat tento tah. Nikdo nebude získávat úřady bez našeho svolení. Takže máme za sebou krátké vítězství dobýváním. OK. Můžeme rozjet velké vítězství dobýváním, to jedem. Potom samozřejmě krátké vítězství království, dlouhé vítězství království a potom ještě tady jako švihnem slávu trošku. No, bude super. Tak, já si myslím, že na 20 to dotáhneme, i když možná ne, protože tady je fakt rychle. Jo, s tím nemám problém. Tak, jdeme dál. To znamená 1000 synů. Nejdřív to pořešíme tady, protože nás oblehl chlapec šikovný. OK, tak to nemusíme bojovat, sice nás něco umře. Sice asi něco umře. A jeden oddíl. Někde nějaký. Přežila nám jízda, co nám to pomřelo? Sekerníci nebo něco takového, co? Tak, agresivně do nich. Já nevím, tohle mě vždycky baví, to je také super. Brutálně, bez předfářky je rozhruba. Tak, tohle stane minus. Dokážeme mi tady tohle zabrat? Nedokážeme, ale víte co? Možná půjdeme řešit na hru tu spouru, možná. Tím pádem ty jedeš, mohli jsme tohle zabrat příští kolo, ale nemohl vědět, že jejich král spáchá sebevraždu. To se nedalo jen tak určit.
Tak. Jedna armáda, druhá armáda, třetí armáda. Tady máme něco. Tohle vojsko šlo sem. Our foes shall fall. Jo. Nějak potřebujeme ty armády pospojovat, takže je musíme dát k sobě. Uvidíme, co tady tahle, cohle vojsko bude dělat. A jdeme dále hledat knihovnu. Já už jsem ji jako hledal, víte co, ale taky přestavovat trošičku se na to podívat, jak by to asi mohlo vypadat. Tady ne. Tak, tady jsme chtěli postavit barák. Jo, to vlastně nemůžu, štveš mě. Sklad. Sklad bourám, to nechci, to si tam postavím něco jiného. Radši. Tady totiž je to úplně easy, tady nevznikají slamy. A když někde nevzniká slám, no tak to prostě rozsekáme. To můžeme mít úplně jak dlouho. Tady máme olovo, aby pojedeme olověný důl. Každopádně nejdřív jedeme jídlo, musíme zase zjistit, kolik jsme schopni nahrabat si jídla a potom to začneme. Protože... já nemám na to stav opravit, sakra. No tak příště. Protože... Co jsem to chtěl říct? Jo, už vím. Pozdější budovy žerou pěkně hodně jídla, jako fakt hromadu. Teď je to jen takové nic moc, ale potom dáte klidně 50 jídla za jednu budovu a to jako na to musíme být připraveni. Zima přichází, winter is coming a tak je třeba narvat a nabrat hromadu zásob. Tak, ti se tady vylodili někde? Už abychom tady měli všechny čtyři armády. Sídlo bylo vyrabováno z metku jeden. Urozený potomek, svěží, tady to se mi líbí, když tady máme klaty. Tak, tebe musíme sejmout. Ať tady neděláš blbosti. Výborně. No, tohle je trošku nepříjemné, protože ta armáda se si nevšíjí. Tohle je trošku nepříjemné, sice to jsou začátečníci, ale... Jo, tady je velké město. Tak, dáme se dokupy a potom se to s nima vyřídíme. To se bude opravovat tak dlouho? Ty... Cože? Ty jsi guvernér od pana Boha, chlape. Čejte se na to. To je guvernér od pana Boha prostě. Pánu Bohu. Ježko říct, hele, v téhle době už vikingové z větší části, kolik máme? No 891, jako tady v téhle dobu začali přecházet na křesťanství skoro všichni. To jako, jo, tady se nám něco, to vůbec. Aha. Jsme ho nezabili? A už jsi říkal. Jako na to, že je jenom jeden. Tak je teda pěkně odvážný. Tak, tohle je mínus. Opravíme ho. Skoro, že tady nemáme jámu z hady. To by bylo lepší. Tak, ty jsi docela daleko. To znamená, seber tohle město, ať se nám tady nic nemůže objevit. A pak vyrazíš asi na sever, na ty zbouřence. Potřebujeme tam mít armádu, něco na severu, tady dole tom na jihu to zvládneme, ty to sejmeš tady i půjdeš na jih, na západ. No tady to máme, riziko povstání, kde zás? Tady zás. A tady máme dvě armády, tak jako super. Generál, náš generál, chlapec jeden šikovný. Dáme mu zasobovače, protože teďko budeme potřebovat trošku švíhat, tak ať má větší dosah pohybu. A další věc, tak.
Tak, čekáte, jsem někde viděl, tohle se mi nelíbí, já si tady chci, ne, jo, to je správně, pároží je dobře, ale tohle se mi nelíbí, tak, mnohem lepší. 5000, jako ty příjmy nám rostou, když se mrkneme na diplomatické řešení, tak těch nepřátel nemáme úplně maličko. Není tady nikdo, kdo by se chtěl, ale jo, Northumbria, ti se chcou kamarádi, ale to zrovna se to zhoršuje, proč? Velmoc, už jsme pro ně moc silní, jako, necháme si je na potom, oni nejsou ani moc silní, jsou, jako, tady těch provincií nemají hodně. Budeme postupovat, že sebereme tady Angličany, tady se možná přeplavíme, ještě nevím, nějak to vymyslíme, ale zatím tohle je teďko trnem v oku. Poslední funkční armáda. No, potomci Meskala. Marsena. Meskala je lepší. kdybychom hráli za nějaké Mexičany, tak bych to dal. To je v pohodě. To je dobrý název. Jinak Meskala je docela dobré pitivo. Pokud jste neskoušeli, doporučuju. Doporučuju. Lepší než tequila. O dost. Nebo mě to chutná víc. Tak jo, ti nám to tady samozřejmě seberou, jak jinak. A tady jsou další čičmundové, jo, to jsou ti, co se vylodili. Tak fajn, potřebujeme krále. No dobře, tak možná král tady bude muset chvilku zůstat, ale zatím nejsou nepřátelští, což je fajn. Tak. Zatím nejsou nepřátelští, já tady mám krále a armádu, což je super. Dokážeme se tam dostat a zabrat to město, abychom je zlikvidovali, protože to je jejich poslední, mám takový dojem. Pocit hraničící s jistotou. A jo, měli bychom. Okupovat. Geniální, Kent je mínus. Nízká věrnost, kdo, kde? Jak mu to, že máš nula? Co ty seš zač? Jo, to je náš syn? Druhorozený, nebo co to je sa? Co to je za chlapa? Eurik, moment. Takže, guvernéři a statky. Statky. Kde je ten Čičmunda? On by tady měl svítit jak maják. Tady je. No, tak ty nemáš nic. No tak ti tady dáme jeden statek. Super, ještě ti trošku zaplatíme. Ano, chci. Tak, Eurik, poslušnost uchvatitelům. Tady to je. Uplatit ho. A už má trojku a je to v cajku. Výborně. Takže bychom si dali nějaký dekret, ale co kdybychom si dali rychlost výzkumu? Jo, proč ne? Pojedeme rychlost výzkumu. To nám dá tohle za jeden tah. Sice bych potom chtěl knihovnu, ale místo toho pojedeme nějaké vylepšení sekerníků. Tak jo. No. Dokážeš se sem dostat? Nedokážeš. Dokážeš přijít jako posila? Dokážeš. Takže si jdeme zabojovat. Jo, tohle z toho zabojem ručně. Ať máme nějakou bitvu, víte co. Bojovat bitvu ručně. Autorizat bych dal, jako autorizat by šel. To sice se ztratama, ale víte co. Tak. Potřebujeme nejdřív spojit naše armády, potom máme víc mužů, máme kvalitnější muže. Vidíte ty vidláky, ani přilbu nemají, sice naši taky ne. Musíme si ty kopeníky vylepšit, teď už můžeme vylepšit všecko, ale nejdřív asi pojedeme na vylepšení sekerníku. Jako asi jo, sekerníci jsou přece jenom páteř každé správné vikingské armády. Zahájíme rozmístování, jak jsou na tom magické proudy, nic moc. Teďka přijdou tady odsaď, jo? OK, takže nechci být úplně pod kopcem. Takže zatím to uděláme takhle. Čeho je tam tak málo? Jo, vás jenom 60 štítohryzů. Tak vás vytvrdíme tady generálem. Toho je zase 127, což je fajn. Máme jenom průzkumáky, já bych možná bych ty průzkumáky dal sem.
Uvidíme, jestli na nás zautočí nebo ne. Tak, zahájíme bitvu. Jako teoreticky by se po nás měli vrhnout, protože jich je víc. Jak jste na to, moši? Ne, oni se stahujou. No tak jo, takže to trošku zrychlíme, máme tady strašnou hromadu dalších jednotek. Tak. Už máme všechny? Ještě někdo přijde? Ne. Dobrá, takže uděláme to nějak rozumně. Tady vás dva dáme k sobě, abyste se navzájem mohli vyjádřit lásku, mír a podporu, teda mír moc ne. Máme jenom, my máme docela málo kopíníků, když se tak na to dívám, což je trošku problém. Vzhledem k tomu, kolik oni mají jízdy, no to nevadí, tak to pojedeme trochu jinak. Tak. A ještě někdo mi zůstal? Jo, tady jsou ještě dva. Wow, ty máš jak hodně jízdy, tak tři. Takto. No a jdeme to spravit. Respektive poladit. Tak, ty takto. Nechceme jít úplně moc ze široká, zbytečně. Střelci. Tak, tři střelci z téhle strany. Protože jízda. Jo, tři střelci z téhle strany, ze stejného důvodu. A všichni střelci vypnou zdrhání. Takto. Jízda tadyhle. Tady jsou dvoje kopiníci, tady bude jízda. Sekernici záloha. Obchvatná jednotka. A máme, jo, a králíci, ti jdou tady. Ne, víš co, ty půjdeš vytvrdit štíto hryzy. A ty půjdeš vytvrdit střed. Tak. Musíme si ale vypnout běhání, protože cesta to bude dlouhá. Nechceme se příliš unavovat zbytečně. Tak, pauza. Teď se nám hodila ta naše frakční vlastnost, že posily dosáhnou dál. Skáčou výš a běhají rychlejš. Tak jo. Pojďme na to. Není čas ztrácet čas. No, už se ten ukazatel síly trošku přesunul. Jestli si myslíš, že mají hodinu na to, aby se tamhle ukempili k smrti, tak to se vážně pletou. Nám sice bude chvilku trvat, než se k ním dost... Moment, Houstone! A jo, dobře. Já jsem vzal tu jízdu. Aha, tak to mám míň koní, než jsem myslel. Ne na houby. No, tak nevadí. Nějak to přežijem, nějak se s tím naučíme žít, vnitřně se s tím vyrovnáme. Víte, jak to je. Tak, posily už skoro jsou. Dokonce jsou seřazené i tak, jako jak bych si představoval. Až tady na tohle, ale to nevadí. Kašlem na to, jdeme. Není čas ztrácet čas. Půjdeme až tady před to. Pak si to zpomalíme a rozdáme příkazy, úkoly, zákazy a rozsekáme to. Můžeme se na ně podívat, hele. Je vidět, že jsou to dědicové Římanů, protože chlapci zapomněli na kalhoty. OK. Jako, víte, jak to musí být nepříjemné brodit se tímhle s tím jako trním? Třeba. Přitom je fakt, že i Římani od 4. století používali normálně kalhoty, protože to převzali od Germanů. Jo. Kalhoty jsou praktická věc. Tak. Mrkujeme na to, co tady máte? Vidláci se štítonošem, tohle se vypadá trošku líp. Zase nevzali helmu. Velští sekerníci ve zbroji. Generál, už bych tě trefil šípem do hlavy.
Tohle jsou prošívanice a meče, jasně, jízda. Vypadá jízda vidlacky? Vypadá jízda, nic tady nevypadá úplně elitně. No. Tohle vypadá podezřele. Ne, že elitně, ale podezřele. Tak, tady máme zálohy, co? Klasika. Další sekernici ve zbroji, jasně, odvedení sekernici, takže... Hej, ještě, že nehrajem za ty velšany, na tohle bych se nemohl dívat. No jasně, pravý viking má kalhoty. Tak už tam jsme? Už tam budem? Už tam budem? Jste tady nějací pomalý, hoši. Nechci nic říkat, ale jízda už tady čeká. Jsem taky mohl dobře prokaučovat, že by, kdyby to tady začaržovali, oštěpařema nabijali, tak mi rozkosí jízdu a tak nic. Tak nic. Tak příště. A neumíme oživovat mrtvé. Ne, počkat, to je jiná hra. Jo, a ty máš aspoň helmu, i když vypadáš jako vidlák, tak máš aspoň helmu. Ty máš čepici, aby ti netáhlo na uši. Tehdy ještě totiž byly zimy. A jak dneska. Tak, už to je nějak jako přibližně přichystaní? Co nám to nějak jako trošku prolíná? A to je jedno. Tak, hra pozastavená. Klikám pozastavená. Tak to... Jo, to je generál, to je nějaká... Počkat, generál je... O, tak tohle z toho chlapče. Tohle je generál, jo? Tak fajn. Právě si nad sebou podepsal rozsudek smrti. Pokud se nějak jako brutálně nestáhneš. Co si neuděláš? Koho jsem zapomněl? Co je tohle? O. Tak, obchvatné manévry. Tak, teď se to tady stihneme načaržovat v poslední píkosekundě, ale to vůbec nevadí. Tak je to úplně v pohodě. Tak, štít to hryzové můžou být z boku. Tady máme to ještě fakt jako hromadu. Ty seš co? Ty seš sekerník. Uvidíme, jak se tady udělají potom děury. Tak. Tak, jak jsme na tom? Tady se nám to řeže, ok, vy načaržujete je, zkusíte to, vy jedete zkusit odchytit, tak. Generál naběhne do středu. Tak, tady to umře, takže lučištíci jdou tímhle s tím směrem, aby mohli střílet do liney. Tak. Co tady vypadá? Dobře, tahle jízda je minus. Tíhle z tři půjdou do téhle z té jízdy. Tak, výborně. Co jsem to tady udělal? No nic. Jedete sem. Vyjdete sem, co ta jízda? Ano, jízda je free, generál tady sice ještě žije, ale...
co tady dělají kopidici v tomhle tom bordelu? Co, a kdo tady s nima bojuje? Aha, sekerníci, tak jo. Ale sekerníci můžou jít proti generálovi, jízda, ta je potřeba někde úplně jinde. Axemen! Herdmen! Warriors with speed! Crush them! Tak. Naběhnout sem. Klikám na vlaječku, naběhnu sem, klikám na vlaječku. Říkám, klikám na vlaječku, naběhnu tady. To je naprosto parada. Tady, co to tady vypadá? Jo, tady nás trošku jako skřípli, ale to nevadí, protože my jsme tady zvítězili. Takže to začneme obíhat. Střelci jsou zde. Kde tady něco lepšího? Co tady drží jim tu tady něco, ne? Velští šermíři, no nevadí, nevadí, nevadí. Vy pokračujete v obchvatu, dokud si neujasníme, po čem budeme střílet a možná ještě nikdy nezvíme. Ready for war! Tak. Up the pace, man! Tak, velští šermíři, pojďme, pojďme, pojďme. A my ve městě, takže ho nemusíme... Co ten generál, hele, vy jste... Dobře, máte cíl. Máte cíl, tak tam naběhněte. Co tady naše jízda? Co tady vypadá? Naše jízda, dobrý. Super. Střelci z druhé strany pálí pod tomhle stům. Vy to přestaňte pronásledovat a jdete tady tímhle tím směrem. Tady se to celé zlomilo. Protože generál je down. Tak, tady to je dobrý, tady se to za chvilku rozpadne celý. Tady pro následovat můžem, tady to se to celé zhroutilo a je to naše. Jo, to je tím, že nenosíte kalhoty, chlapci. Bez kalhot do bitvy neles. Poučení pro dnešní den. Asi i název epizody. Jo, proč ne, proč ne. Ach jo, tak fajn. Bitva vybojovaná, ztráty zanedbatelné, značka ideál. Tak, zase tady máme dvě armády. Jo, počítám nějaké to doráženíčko, vlastně nebude doráženíčko, bitva o městečku. Takže dorážet se nic nebude. 20 oddílů je mínus. My si to dáme okupovat. Tak. Teď tady dalších 20. Ale jako super na tom fakt je, že když přijdou, tak my tady máme dvě armády, můžeme sejmout. Můžeme si to zahrát znova, tuhle hru. Tahle hra se hraje snadno. Nás je 20 a vás ne. No a teď otázka. Chtěl jsem spěchat tady v tuhle stranu a pomoct, jo, ale fakt si myslím, že na vrchu tady my jsme potřebovali mít armádu, protože tam je to docela rozčiluje, že si dělají co chcou. Náš král se zatím nehybe, uvidíme co tady nájezdníci, jestli se vybarví jako nepřátelé, anebo se nevybarví, nebo zůstanou černobílí. Po případě neutrální, jaká barva je pro neutralitu? Červená jsou enemy, to je jasný, modrá jsou spojenci. Po případě zelená. Bílá je pro prchající zmetky. Můžu... Pořád nemůžu... A uděláme tady toto. Pořád totiž nemůžu žádnou knihovnu. Knihoven je tady strašně málo, mám taky pocit. A nechci nic říkat, myslím si, že nejvíc knihoven je v Irsku. Zatracení mniši. Knihovnu já nevidím. O, tak půjdeme tady. Jo, tohle jsem chtěl zbourat. Takže postavíme toto. Tak. Jako úplně největší extrém je, když to máte sladěné, že všude máte všechno na stejných pozicích v tom městě, jo? To je úplně extrém. Ale taky jsem to dělal, protože jsem se nudil. Měl jsem příjem 200 000 za tak. Ale to video jsem tady dával. To video tady někde je v jednorázovkách, by to mělo být. Moje první kampaň za Dwelling, kterou jsem dovedl do Dyflin.
kterou jsem dovedl do úspěšného konce a pak jsem se tak jako mohl blbnout. Každopádně dneska už jsme s blbnutím skončili. Jo. Díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.